nenarážíte, protože nevidíte, kam jedete. To je základ, pokrčit si kolena, klidně si na ty kolena dejte ruce, ať vás to nutí, když tak padá dopředu, protože máte chrániče na zadek, si narazíte kostrč, ale to není. Ale dejte si ty kolena, ruce na kolena a vrátit špičky jakoby k sobě, ani se nemusíte urážet, ale jenom když začne tak takové, na to uvidím. Na nohu. A vrátíte k sobě, tak se vám to samozřejmě. Hop, hop. A jo. A dobrý, už to samozřejmě. Máte.